Kde je? Nejsi tam. Nejsi. Co mám za? A jo. Dobrý. Polehává. Je doma? Je doma, minulý týden byl ve špitále, nemohl dýchat, úplně modrál. Tak jsem zavolala rychlu a v pondělí dojel a v úterý večer zase nemohl dýchat. To není možné. Tak čumím do papíru, oni ho odvodnili, pobírám nic, zatírám na odvodnění a za půl hodiny mu bylo dobře. Tak jsme byli v Brně na tom, na kontrole, tak tam říkal, tak mu dali jakýsi přístroj, to má na noční stolku. A to je napojené někdy na tu centrálu jejich. A když tam budou nějaké kikse nebo něco, tak oni uvědomují doktora, to se rozbliká, my máme volat doktorovi nebo doktor zná posle sanitku.